Strana 21, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co máme počítat? Příklady na sčítání a odčítání, ale s jednotkami. Co tady vidím? Gramy, kilogramy, tuny a dekagramy. Tak, co mají tyto jednotky společného? Ano, jsou to všechno jednotky hmotnosti. Možná, že vás ještě zarazil tady ty dekagramy. My jsme v Čechách zvyklí na DKG, ale když vyjedete do zahraničí, tak tam se použije tady ta zkratka DAK. Takže dekagramy buď takhle, nebo takhle. Takhle česky, takhle ve světě. No, ale máme tady počítat. Takže počítáme 381 gramů plus 40 gramů. Tak já si ještě tenhle ten příklad představím bez jednotek, jako 380 plus 40 a pomůžu si takovým příkladem, který jsem počítal kdysi, 38 desítek plus 4 desítky, 38 plus 4 je 42 Desítek, jenže nezapomenu tady na tu jednotku, takže 42, jednotka 421, 750, jo, a ještě, ano, příklad je tady s jednotkami, nesmím zapomenout na jednotky, vidíte to, tak teprve teď se můžu pustit do dalšího příkladu. 750 kg minus 70 kg. Takže 70 desítek minus 70 rovná se 68 desítek 680 a teď už nezapomenu kilogramů. Tak, 870 gramů plus 60 gramů, pomůžu si příkladem 870 desítek plus 6 desítek 87 plus 6 rovná se 93 desítek 930 gramů. No a 524 tun minus 50 tun, tak já si nejdříve představím, že to je bez těch čtyřech jednotek, minus 50, takže 520, 52 desítek minus 5 desítek, 52 minus 5 rovná se 47, ale tady ještě jsou ty jednotky, takže 474 a pozor, tuny. Tak, nebo to budeme počítat pomocí rozkladu desítek přes celou stovku. Tak, 670 tun minus 90 tun. Abych se dostal na celou stovku, musím ubrat 70 a 90, ještě postupně odečtu jako minus 70, minus 20. Takže to bude 600, 580, ale ty jednotky tun 410 kg minus 60 kg. Tak abych se dostal na celou stovku minus 10 a ještě musím odečíst minus 60, takže tam mě ještě chybí minus 50, takže takhle jsem na 400 a tady jsem na 350 kilogramech. Tak, 556 gramů plus 80 gramů. Zkusím si to představit mín bez těch jednotek. Přičtu, takže pozor, Abych se dostal na nejbližší celou stovku, potřebuji přičíst 50. No a 80 to je plus 50 plus 30. Takže to je 600, 630. A pozor, tady na to 636 a jednotka gramů. No a teď si to tady trošku umažu, abych si mohl představit tenhle. Poslední příklad ve sloupečku B 960 tun, minus 80 tun. Tam jsem to nemusel psát ty tuny v tom výsledku, ale nevadí, už tam jsou. Minus 60, minus 20, takže minus 60 se na 900, minus 20, 880. Ale tady je dvojka 800. 82, ale tady ty tuny musí být. Tun. Tak, no a poslední sloupeček C. Je mi jedno, jakým způsobem, ale zkuste to vypočítat. Třeba dříve než já. Takže 260 dekagramů plus 90 dekagramů. Tak, který způsob si vyberete jedno. Mhm. Dobře, rovná se, 350 dekagramů. Tak, jedeme, jdeme dál. Jej, je, 777 dekagramů plus 70. Odmyslete si tuhle tu sedmičku, vypočítejte a potom ji tam zase dejte. Je to sčítání. Aha. 847 dekagramů. Tak, stačíte, tak já vám nechám ještě trošku víc času. 340 kg minus 70 kg. Rozkladem to děláte, dobře. A teďka do, do té předcházející stovky. 270 kg. No a poslední, tak tady už vám nepomůžu. 20, 20, 3 deka gramů. Pak mohli jsme udělat chybu. Ne, že ne. Zkontrolujeme. máme to. Dobře, takže tentokrát jsme žádnou chybu neudělali počítali jsme pozorně, i když tady jsem na začátku zapomněl dopsat jednotky. No a vy stejně pozorně počítejte další příklady, pokud vám to ještě nejde.